Repové kobačky z Denda. Honza, ahoj. A dneska jedeme do Pardubic, aby se vám ukázali, kde Milion Plus natáčí své klipy. Ale předtím jsme si dali luxusní snídaní v Mekáči za 80 korun na ISIKA. Doporučujeme všem brzkým ptáčkům, všem, co stávají brzy. Starý fotr Honzíku. McMuffin, slanina, šunka, sýr, vajco, ne šunka a kafe. Prochuť na to. Co tě rozseká jako Bagdad, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, jedu jak RX, jedu more Mazda. Právě se nacházíme na legendární spotu pro Milion Plus na rohu. Natáčeli jsme tady dva klipy na lunch a na rohu se natáčelo několik let. Je tam vidět několikaletý rozdíl, kdy ISO a Nik se mezi tím změnili. A natáčel jsem to právě na těch místech Pardubic. Mladý G schodí kolem, ptaj se, jestli něco mám. Říkám na tady si vem, jestli si vlka nekrysa, tak stoupně si k nám. Milion Plus, novej Wu-Tang Clan. Smoking tráva a popping sun. More jdem z jedna stejně dolů, more jdem z jedna stejně down. Flow si low. Nyní se nacházíme na spotu, kde se natáčel klip Melange. Směju se po každý, když jedu do banka. A zajímavostí je, že v předchozím spotu jste mohli vidět právě na rohu. A to je tamhle na tom rohu, tady toho baráku. Dovej jsem Kilimanjaro, vydělává cash, to je sranda. Milion Plus, moje oblíbený number, krtek na ně live, celá banda je tupa, je mande. Za námi se nachází, ještě jednou, za námi se nachází hlavní sídlo Milion Plus, tyto prostory můžete znát z vlogů. Jdeš dopředu! Včera jsme slavili očkovo narozeniny, jo. Mám 68. Jak to dopadlo? Kdy Mplusáci zaznamenávali svoji tour. Dobře docela. Já jsem dopadl skvěle. Pražáci. Hlavně se nejde prdost, jak vidí, jo. My se nyní nacházíme na třídě Míru, tady v Pardubicích. Zde se natáčel klip sám, kdy vystupoval Hasan i Nichtendo. Asi budu slyšet kolama, no. Co bychom byli za repové kopačky, kdyby zase nepodíval na prvologový stadion FK Pardubice? Zajímavostí bezpodmínečně je i to, že u nového stadionu se nachází i stará a původní tribuna, ještě s původním logem FK Pardubice. Tuto věž můžete poznávat z klipu Z nuly na 100, která se objevila na albu Kumelo. Izomandia právě seděla těch modrých přípravních kontejnerech. Já jsem cool as funky in the jungle, stíly mi jak Lambo. My nyní stojíme před bistrem 50s. Zde natáčel Jackson svou písničku Král, na které se objevil i Viktor Sheen. Písnička se objevila na albu NSD od Viktora Sheena a vyšlo to v roce 2016. Víš, nebyla s mou první láskou v životě. Ona oslovila mě, pohltila do sebe. První texty pod lavicí, demo, nahrávky a stage. Ten pozitivní feeling pro tvý ego, když bitch je zajebou.